Bohužel to není vtipný. Družinka Kong určitě získá vládu, protože voda, která je ve mně stvárněna a v mé družince vyhraje. Ale kde pak? Vyhraje skupinka Jenti. Všechno spálí, moje zář vás všechny dostane, pohltí vás a vyhrajeme skupinka Jenti. Všechno získá, chejpaj! Vaše živly jsou úplně k ničemu. Moje družinka zvítězí. Chejpaj získá vládu nad tady tím krásným zámkem. Moje družinka získá tamhle ten strom, co visí tadyhle z toho kopce. Moje družinka získá vaši moc vlastně. Nezíská slunce, vyhraje nade všem, je to jasné. Skupinka Jenti. Chejpaj získá. Jenti, podívejte se, kamínek si vemte, kamínek vám nechám. Největší, nejmocnější. Slunce svítí nad celým územím, slunce všechno spálí, co řekl. Je to jasné přece. Rozumně. Samozřejmě získáme to my s pohodou. Pohoda krásná, vyhraje skupinka Slunce. Nevím, nad čím se stále hádáte. Slunce se krásně rozhodne. Krásný, jasný den udělá. Pánové, pohodu. A bude to nádhera. Krásně slunečno. My asi poděkujeme tady.